Zdravím vás, přátelé. Já jsem Pepa Polášek z Bruntálu. A já fotím lidi, co se hejbou. Dneska jsem fotil tady Míšu. Já bych se Míši, to je tady, tato slečna vedle mě. Vedle mě, já jsem Pepa. Pepa. A já bych se tady Míši zeptal, jak se jí se mnou, já jako Pepa, fotilo se mnou. Míšo, jak se ti se mnou fotilo? A mluv prosím pomalu. No já nemůžu mluvit pomalu, takže vám to řeknu rychle.